Ty máš teďka doučování, ne? Ta holka je Finka? Jo, a představ si, oni ve finštině vůbec nemají gramatický rody. Takže třetí osoba je třeba jenom jedna. To by mi vyhovovalo. Jakože Finové nechápou, proč je stůl klučičí a židle holčičí? Jasně, dvě pohlaví. Stůl a židle. A ty seš co? Pro některý lidi asi židle. Jenže někdo prostě vůbec nechápe ten rozdíl mezi tím, co máš mezi nohama a tvojí identitou. Já na to většinou odpovídám, že se těch lidí zeptám, jestli jsou černovlasí nebo blondětý. A oni na to něco mezi. Tak říkám, že něco mezi může existovat i tady. Nebo se jich taky můžeš zeptat, jestli byl snej vhodný nebo zlej. Já už nemůžu. Pohlaví a identita jsou dvě odlišné věci. Více informací se dozvíš na smetransparent.cz.